Dámy a pánové, naším dalším hostem je host, kterého nám nařídili, Jiří Ovčáček. Protože tady je pan Ovčáček, tak jsem si otázky radši připravil, abych se nezeptal blbě. Dobrý večer, pane Ovčáčku. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, to je taková první věc, která mě zajímá. Myslíte si, že pan prezident pije alkoholu teď méně nebo více než kdysi? To je zajímavá otázka. A vy? Já nepiju vůbec alkohol. Kvůli tomu taky nekandiduju. Ale pije, myslíte, méně nebo více? Tak já bych neřekl, že pije. Podívejte se, já bych řekl, že pan prezident dodržuje dietní režim. Čili tuhou stravu nepoužívá? Rozumím, pane Krausi. Pan prezident samozřejmě tuhou stravu požívá, ale vy jste se ptal na alkohol, ano. Nevím, proč uhýbáte od otázky. Dobře, víte proč? Bude to, pane Ovčáčku, tím, že jsem debilní. To jste řekl vy. Ano, na to si zvykněte, no. Pak jsem se chtěl zeptat jenom, tak vy jste mluvčím pana prezidenta. Ano. Ano. Čili... Kdybyste měl charakterizovat, jeho zdravotní stav je v pořádku? Pan prezident, řekl bych tak, že málo který muž v jeho věku se těší tak dobrému zdraví při tak náročném programu. Ano, ano. Spousta mužů s tímto programem odpočívá už. Pane Ovčáčku, taková věc, která se o vás málo ví, co váš soukromý život? Jak doplácí na to třeba vaše partnerka, že máte tak jaksi náročné povolání, jako je mluvčí prezidenta? Já nevím, pane Krausi, odkud máte tyto informace, že vlastním partnerku. Vy máte partnerku? Já mám partnerku. Ne, já se vás ptám. Já vám odpovídám, to jste nepoznal? Já bych řekl tak, že má práce je v současné době i mou partnerkou. Ach tak. To vám závidím, pane Ovčáčku. Na to já musím mít partnerku. Vám práce skutečně nahradí všechno, pane Ovčáčku? Podívejte se, pane Krausi, tato otázka, promiňte, na mě působí, jako byste ji vymyslel někde v kavárně. Je to možné. Já opravdu své soukromé názory neříkám, já pouze prezentuji stanoviska prezidenta republiky, bráním stanoviska prezidenta republiky a bráním prezidenta republiky. Děkuji za jednoduchou odpověď. To, jak jste řekl, to mě zaujalo. Prosím vás, pane Ovčáčku, myslíte si, že můžou existovat názory prezidenta republiky, které vy neznáte? Ale já neříkám, že neznám. Já pouze tvrdím, že prezentuji názory prezidenta republiky. To myslím, že je jasná odpověď. Ano, ne, to je jasná odpověď. A já bych se teď ještě jednou jasně zeptal, jestli si myslíte, že existují názory prezidenta republiky, které neznáte. Že pan prezident má názory, které před vámi tají. Nebo vám je nezdělil. Podívejte se, pane Krausi, já nejsem si jistý, jestli vy sám víte, na co se chcete zeptat. Je to pravda. To je, pane Ovčáčku, například zajímavý názor. Tak to zkusme jinak. Myslíte si, že vy máte nějaké názory, o kterých neví pan prezident? To rozhodně ne. To rozhodně ne? Rozhodně ne. Čili pan prezident zná všechny vaše názory? Ano, s panem prezidentem každý večer sledujeme zpravodajství a povídáme si o svých názorech. Dobře, kolik hodin si asi povídáte o těch názorech? To je státní tajemství, pane Krausi. Chtěl jsem se zeptat ještě, v televizi Prima byl velmi takový diskutabilní večer, kde v té show u Krause byl pan Brady a ten dalajlámovec Herman. No, co jste si o tom říkali s panem prezidentem? Podívejte se, pane Krause, já v televizi sleduji pouze zpravodajství a zábavné pořady, takže tato kauza mne minula. A víte o té kauze? Ano, má asistentka mi o tom říkala. Mám ve svém programu, že se na to podívám. Podíváte se na to? Ano, jako na ten pořad teprve? Nebo na tu kauzu? Podívám se na všechno, pane Krause, pokud chcete. Tak vy se na to podíváte jaksi úředně, nebo jako tiskový mluvčí? Podívám se na to úředně a poté, až nejvyšší soud rozhodne, vydáme prohlášení. To jste řekl hezky a sympaticky. Ještě poslední otázka. Jak dlouho si myslíte, že to budete dělat, pane Ovčáčku? Já to budu dělat tak dlouho, dokud to bude potřeba. Děkuji. Takže modlit se už můžeme začít teď. Pokud nevím, jakého jste vyznání, pane Krause, ale modlete se. Jo? Dobře. Jiří Ovčáček, Marek Příkazký. Jinak Marek Příkazký, jak jste jistě poznali, asi je můj milý kolega, herec z divadla ve Zlíně, ale i v Brně a dá se říct univerzální herec, ale v poslední době právě jejich divadlo přišlo s touhletou rychlou inscenací, která přinesla nebývalý zájem, ale četl jsem, že tam byli samozřejmě některý pobouření diváci, nebo... No jasně, no, tak... Počkejte, ono je problém s váma takhle mluvíš, takhle vypadáte. Takže, víte co, teď mi odpovězte, a pak bych zkusil s tím něco dělat, pro mě je to jako opravdu těžký. Já vám rozumím, ano. Ne, tak prosím, já jsem skočil do odpovědi, jenom... Ne, tak ty reakce samozřejmě, to se dalo očekávat, jsou dvojí. Jedny jsou samozřejmě přejícné a bez ohledu na to, pokud to lidi viděli a, nebo neviděli, a druhé reakce jsou samozřejmě až, řekl bych nepřejícné, ať zůstaneme to tak udělala vždycky. Ano, ano, ale je to tak, vy jste to i naznačoval na úvodu, jakoby, že naše společnost polarizovaná, je to na tom dost cítit. Je to na tom cítit? Je. Kdybychom to zkusili nějak odličit, já... Prosím, ono to trošku... No, já vidím, jo. Máte nějaký odličování. Ne, to já, počkejte, ale vy jste na to nalíčený hodně nějak? No, jo. Já koukám, že i vlasy, jo? No, vlasy taky, i fousy. Já jsem jak blondáček, jakože normálně. Ne, tak ale to by bylo nemravný, abyste jako herec Příkazký skončil, takže vypadáte jako podobný Ovčáčkovi. Prosím vás, přineste nám sem všechno, co potřebujeme na hlavu. Na odlíčení tady pana kolegy Marka. A já pro vás rád udělám to, že já vám tu hlavu umyju, jestli chcete. To budete hodný, no. A tak já si to nějak... Počkejte, tam nemáte port, jo. Jo. Hemská, to vám dám, jo. Tak. A nepopírám, že mě trošku těší, že budu Ovčáčkovi mít hlavu, ale... Tohle vám, když tak dám, tak počkejte, čím začneme tou hlavou? Fousy mám taky, ale to mě až tak netrápí, ta hlava je taková... Ne, fousy máte nalepený, ne? Fousy mám svoje, ale nařasenkovaný. Nařasenkovaný. No. To bych nechal na potom, ne? To můžem, no, stačí, když tu hlavu jenom nějak, já si tady tak půjčím. Počkejte, to já vám rád pomůžu. To já vím, a já bych právě si nechtěl ty kalhoty, víte, protože ono, i když jsme vyprodaní, nevyděláváme v divadle tolik, že já bych si ty kalhoty takhle, ať se nezašpiním. Vy se bojíte o kalhoty, tady za váma je gauč, který stojí asi milion. Tak, dobře. Ano. Vy máte nějaký zvyky při mytí hlavy? Jako, já se podívám, jakou máme vodu, jo. Jo, to jde. Takhle, jo, kdyby to pálilo, hezký. Tak zakřičte. Dobře, no. Tak počkejte, tak já si... To se říká dětem vždycky, a když pak se řekne, neřvi furt. Tak. No, tak já jsem, mám se nějak namočit, nebo... Ne, já vám namočím, já vám umyju hlavu. Jo, děkuju. Tak ale počkejte, ten mikrofon dejte stranou, abyste... No, tak si tam dejte tu hlavu. Tak, a já vás takhle umyju. Jo, ale vy jste zaprasenej člověče. Maria, teď ono to lítá na tu košili. Tu košili máte taky z divadla? Košili můžeme zničit. Jo, ta už se stalo. No to vypadá, že i já si zničím košili. Počkejte, ale já si na to vezmu šampon. Nemáte nějaký alergie, nebo no, to už je pozdě. Nemám. Nemáte, ono už je pozdě, no. Tohle je teda děsivý pohled, ale tady zevnitř. Zevnitř? No, to je. Jo, a říkejte něco lidem, ať se neotravujou. Máte tam ten mikráček, když ho tam... Takhle jsem si doufám, nedejte si ho tam víc. Jakože tak, takhle... no. Takový koupelnový efekt. V kolika letech jste šel k divadlu teda? Jako po škole? Ano, ve 15, ano. Jo. Nebo k divadlu, no tak... Jste začal v Brně, nebo kde? Konzervatoř v Brně, no. Jo, konzervatoř v Brně. Kdybyste neslyšeli, já to můžu. Dělal konzervatoř v Brně. A... Ale hrajete ve Zlíně, v Brně, že jo? V Brně už moc nehraju, ve Zlíně hrajeme hodně, no. To... Jo. Jste si to nanes, čověče, tady budem... Jste to jako přem... No, tady budem do rána, ale... No. Myslíte, že už jsem to udělal všude? Já bych ho mohla polejvat tím. Paní Ivo, pro vás mám fén potom. Počkejte, já to spláchnu teďko. Já mám ten mikrofon radši stranou. Ten dejte stranou. Nadechněte se. Ježišmarja, to nepoměl. To vypadá, že bude muset přijít nějaká pomoc, člověče. Trošku. A ono to taky jenom... Dobrý, ne? Nebo ne? Ne. Vypadáte jako Ovčáčku v vězení. Ne, počkejte, já vás takhle vezmu. Jako základní podobu už máte. Super. No, tohle nejde jsme. No, já tady mám ten fén ještě. Ten máme tady. Tak paní Ivo, když jste chtěla. No, jasně. Tak... Vás poprosím, jestli budete tak laskavá. Ježiš, no. To je horký. Teď nemá cenu s ním mluvit, protože to nebude slyšet kvůli tomu. Tak. Jenom ho tak vyfoukněte trochu, jako... No. Je to dobrý? Tohle jsem si vždycky přál. Že jo? No. Tohle jakž tak. Vypadáte jako hrdina z akčního filmu. Já myslím, že to bude stačit, paní Ivo. Stačí. No. Stačí. Jde o to, aby se nám venku nenastyt, no. Jo. A on zase hned nepůjde ven. Ne, aby si šel lítat teďko někam. Přestanu, ale... Dneska budeš doma. Tak, děkuju moc krát. A ještě mi řekněte, jak na vás přišli, že byste to mohl dělat? No tak... Tato funkce není volená. Pan ředitel si mě vybral, no. Řekl, že Mára bude roztomilý Ovčáček a vy jste to předtím neskoušel ani nebo nedělal? Ne. Já jsem vlastně, tak víte, ono někdy tak lidi imitujou nebo parodujou politiky, tak většinou to schytávali ti prezidenti naši, vlastně všichni, ale jejich tiskový mluvčí nikdo vlastně... Nedělal. Ne, já jsem myslel, jestli jste to nedělal jako scénka, někdo v divadle řekl, to bychom mohli... Ne, to byl takový nápad takový rychlej, čistý vody. No. Tady máme ještě ukázku, na tu se podíváme. Počkat, já si taky musím utřít. To je z divadla, z toho představení. Tak se podíváme, tohle je vlastně přidávání státního vyznamenání, že jo? Je to tak, ano. To stojí za to se na to mrknout. Tak, prosím. Prezident republiky uděluje medaili za zásluhy Danielu Hulkovi, zpěváku a herci, za zásluhy o stát v oblasti umění. To je pan Forejt. To je pan Forejt, no. To se nedivím, že je vyprodáno. Marek